Ahoj, jsem Akevita, dneska se u Simíku ani u Robloxu, zase u Minecraftu a dneska tady máme novou sérii, vlastně druhý díl Stonebloku, ze Stonebloku dvojky, zatím nemáme název. Já bych to normálně nazval na Stoneblock. Stoneblock, okej. Okay. A škoda. Mohli jsme mít zase super název, jako Venmaki Craft. A jako samozřejmě můžeš říct, že jsem tady taky jako já, veď. Jo, a je tady samozřejmě Venda s divnýma očima. Ano, a ty taky s divnýma očima. Ano, ale mě to moc nesedí. No, v minulém díle jsme trošku pokročili tady v questíkách, když si můžete takhle všimnout, a teďka se snažíme vlastně o mining dimenzi. Takže jsem tady jak dement kopala 241 bloků. No, no, ok, tak já budu teďko dělat já, jo. Jo, což? Takže těch zbylých 9 si vykopeš, jo? Jo, teď si tam vykopu já. Jinak pro info, pro tebe, tam potom následuje, jako potom po té mining dimenzi, následuje quest, že máme jít do endu. A ten end je prej dalších 252 bloků vysoko. To jako fakt, tak jo. To už nekopu. Já jsem se na to tady teďko ještě koukal, no má tak nějakou tu vikinu a tam prostě, že dalších 252 bloků vysoko. Ježiš. A hlavně, co teda vůbec totálně nevím, co se stane, až tam momentálně jako dorazíme do tohohle, až tam budeme jako v té vejce, jako co se stane, to vůbec totálně nevím. Takže jsem na to celkem jako zvědavý, tak co uvidíme. Se dál stane, no. Kopej ven do radši. Kopu, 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 hele, už jsem na 248, 249. Super. A za chviličku jsme už nahoře, 250, 50, 50, oh, mě to portlo? To fakt? Jo? Na féra mě to portlo a načítá se mi úplně totálně nový svět. Ne. Počkej. Tam je waiting for server. No, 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 počkej, mě se úplně načítá nový svět. Čekám, nikam nejdu, zůstávám tady. A více divný, úplně, jako já tady nemám vůbec nic. Ano. Žádný bloky. Ano. A už se to... Quest complete. Už se to rendruje, počkej chviličku, dej mi chviličku. Počkej, tak já si dám zatím ten. Jo, já jsem... Oh, dostal jsem Draconium chest. O, oh, super. Maky, já jsem v bloku 1x3. No, pozor. Už jsem tam vlezla. Pozor, počkej, ty si tady teďko spavneš, já ti to tady rychle musím vykopat. Pohodě. Nějakou děuru, aby si neumřela, jakoby, aby si se nestakla, vidíš to? Ano. Tady máme dokonce i jiný máš, bloky. Máš ty diorit torčky? Jo. Houby vidím. Máme tady diorit ještě momentálně. Tak, šup. Ne, počkej, tak, dobrý. Paráda. Jinak můžu jednu do ruky. Máš? Jsi ven? Protože... Teďka máš obě dvě. Já ji nemám. Mně se to asi dává rovnou do tohohle. No tak ji vyhoď. Super. Hustý, jinak lidi, tato série bude vycházet v pondělí a v pátek, v pondělí u Vendy a v pátek u mě. Jo. Pondělí a pátek, pondělí a pátek. Ano, museli jsme to trošku změnit a dali jsme to teďka jenom jednou za týden, abychom... abychom jsme to tak rychle nedohráli. Jakoby jo, a hlavně si to budeme i víc užívat, jakoby. Třeba, jo. Když budeme chtít, tak můžeme třeba vydat jich víc potom někdy, ale víš, jak to myslím, jakoby, prostě nebudeme to hnát. Jinak, Maky, pozor, chci ti oznámit, že no. Zatím moc nekopejte s tím Invar Hammerem, protože ono je docela dost těžký vycraftit ho. Dobře. Jo, já jsem se na to koukal, je to docela dost obtížný, ale hlavně taky. Ano. Dám F3. To by se zničilo. Ne, normální. Jo, dobrý, jo, se lek. Hoď no, mi to. Co? Ty nemáš? Pickaxe? No, tady prosím tě, vem si. Děkuju. Nevím, jak se vrátíme zpátky. Aha. To je trošku problém. Hele, co to je to žlutý na té mapě? Vůbec nevím. Vidíš to? No, vidím, no. Nebude to jakože gold? Já nebo nevím. To budou monstra. Moc to hejbet, jsou monstra, Maky. My nemáme meče, nic. Tak proč jsme sem lezli, sakra? Já nevím. Počkej, čí tak... to byl nápad? Tvůj? Ne, tvůj. Ne, můj to nebyl. Já jsem dostal nějaký storage upgrade za ten quest, ale počkej. Takže teďko mám tady napsáno teda the end. Takže reach the end mine to the top of the mining dimension. The end like the other dimension are almost completely solid. The end is made of endstone and end ores. Podívej se do té čestky. Jaký? No. Oh. Hustý, co? Aha, no tak tu máme docela dost velký lag, že jsme tohleto v podstatě jako dostali, no. A dobře, já co? Doufám, že jde vykopat. Ty, krásno. No. Jo, ale... Jo, dobrý.
Stonem. Dobrý, jde to. No, ale teď už fakt jako na féra nevím. Počkej, můžeme si udělat teda ten, uděláme si krafták za prvé, dáme si třeba sem, hele, ho mám tady. Uděláme si krafták a uděláme si ty meče, ne? Dobře, dělej meče. Udělám ti meče, pojď sem, počkej, já ti ho rovnou dám. Já máme dva meče. Maki, na. Běžím. Tady máš meč. Docela do se mi líbí, jak když vyhodíte jednu věc, tak nebo že vám ta věc se zničí, takže se vám automaticky do té ruky hodí ta samá věc, když ji máte ještě jednou v inventáři. To je docela dost dobrý a účinný. Jasný. Praktické je to. No. Zatím všude samej stone. Dobře. A jsme na čtvrtý úrovni. Co? Zombík. Slyšíš? Jo. A jo, já už taky to slyším. Tak počkej, podle všeho by to mělo být tady teďko, když půjdeme sem. A nebo budou nad náma. No uvidíme, ale bude to určitě někde tady blízko. Podle mě budou nad náma. Tady je další ten, co to je, granit. No zkus se kouknout ještě jak nahoru nad sebe. Je to možný, že to je nad náma, jako vůbec totálně nevím. Nekopej nade mě, ještě to spadne. Pardon. Má ty se šíjata. Ale mě jsem zvědavý, jak se dostanem zpátky, to mě celkem jako no, dost to já zajímá. Taky nevím. Možná když udělám... Ne, tady... Když budu kopat dolů, schválně. Bude to nějak fungovat? Jo! Co? Fakt, že jo? Já jsem si vykopal teďko děvru dolů. A tady já žádná se... děvra není. No... Počkej, mě se teďko načítá waiting for server. Ježiš, mě to portlo úplně někam jinam. Ale vůbec nevím. Počkej, já musím... A nebo tady... jsou pod náma. Ježiš, tak to je super. Co? Mám... Iron! Našla zlo, já jdu za tebou. No hele, Maki, teda vím, jak se můžeme portovat zpátky. Jo? Mám iron. Jdu za tebou, už jsem tady. A mám i coal. Fakt? Ukaž, ukaž. A podle mě oni jsou pod náma, takže bacha. A nejsou náhodou třeba ty žlutý tečky, třeba náhodou... Ne, to by se nehejbalo. No, pozor na to, teď se sportla domů. Sakra. Vystav se nahoru. No má si nahoře udělej děuru a vystav se, jo? A já jsem jeden na tři. No jasně. Nahoru, že si to vykopej a vystav se nahoru, má vyskákej a portne jde to zpátky, jo? Já ti to tady... Je, tady je ten bedrock. Jo, už jsem skočila. Bože, to je alchymie. Možná se tady teďko objevíš. Jo, hele, dávej si pozor, nesmíme jít pod určitý level právě, jo? Já... Tak to je trošku blbý, když všechno je dole. No, musíme jít prostě vejš, jo? Ah, diamanty! To si děláš. Počkej, to nemůžu ale kopat, potřebuju... No, potřebuji ten iron, takže jo, kolik máš na, ironu? Tři. No, tady máš koul. Takže já to vykopu aspoň, super, super, super. Najdi ty... Kopuje já. Dobře. Jsou moje. Najdi ty zombíky hlavně. Zkusím. Já musím dělat pec. Tak, už tady máme Fudensku. Hele, našla jsem nějaký Inferium ore. Inferium or? No. Hustý, takový zelený, hnusnej. Zelený, jak ty? Zelený, hnusnej. No říkám hnusnej, jak ty? Ne, tak tím pádem je krásnej. Cože? Že má ty zombíci, jsou hrozný. Je to dost otravný, teda ti řeknu, no. Jo. Ale dost by mě zajímalo, jako... Kde jsou? Podle mě budou nad náma. No podle mě ty. Taky. Protože jsme na čtvrtý úrovni. Někde tady určitě budou. No, nicméně, počkej. Co v questech, Maki? Co bychom ještě teoreticky mohli dělat? Ten end, na ten moment já teďko kašlem, když tak bychom mohli dělat někdy příště, protože to je zase další 250 bloků nahoru. My jsme s Maki sami o sobě přemýšleli, že bychom si udělali normálně žebřík. Asi od tam u nás, jak tam a máme. A vykopali se nahoru, no. Přesně, no, protože to je asi takový jako nejúčinnější. Mám čtyři diamanty! Jak se vykopala? Já na něj jenom koukám zatím. Jo, takhle, ale už mám ironový pickaxe. Super. A mám teďko, jo, advancement jenom. Já se strašně bojím, jak je tady všude tma, tak aby se tady pak nespawnuli. Tak počkej, já to tady osvítím. Já počkej, kde mám ten? Tu stříkačku na ty, co? Vždyť mi nehodil ten. Hodil jsem ti ho, já ho nemám. Já mám
Jo, tady je. Dobře, no. Díky. Diamant. Mám diamant. Diamant, diamant. Já totiž mám plný inventář. Jo, tak super, mám diamanty. Počkej, tak, jdu to vykopat. Oh, inferium ore. Jdeme misi... Já vím co. Jo, to je tohleto, to znám. Jo, to jsme dostávali měli minulým. Z mobů, že jo? Jo. Oh, to je super. Počkej, já radši ten ironovej nebudu tolik plácat. Počkej, Maky, neskákej už tady moc. Nebudu. Protože tady už si myslím, že když to vykopu dolů, tak tam už to momentálně nás portne. Takže já to tady jenom jo, vykopu. A to zelený můžem kopat i normálním. Mám redstone. Stone, jo, super. Jo. Sice nevím, na co budem používat, ale je to super. Já si myslím, že určitě redstone budem používat, jestli tady budou nějaký obvody. Mám taky redstone. Já mám dirt. Jo. Co? Proč mám dirt? No, to nevím. Chceš ho vykopat, redstone? Jo. Prosím. Proč ti tam svítí červeně? No to já nevím. To je hustý. Ale co je tohle, to seber to. Něco hnědýho. Rare Earths. A má to EMC 4000. A je to z Towncraftu, vůbec totálně nevím k čemu. Jo, ti tam červeně svítí. To je hustý. Jo. Jak diskotéka. Dobře. Ale... vezmeš ten další redstone, já nemám místo. Já už nemám. Jo, tak mám místo v inventáři, já jsem myslel, že nemám. Dobře. Chceš tady vykopat? Já, vykopejte, já počkej, já si udělám teda to z těch diamantů asi ten krumpáč, jo? Cože? Pšššt. Cože, ty ho budeš takhle plácat? No tak na co ho chceš jinak využívat? O, dobře, no. Když se právě čekal na odpověď nějakou. To je hustý, jak ten redstone svítí. Je to pecka, no. Dobrý, mám teda diamantový krumpáč. A proč tady kopeme jak dementi? Tam je. Měli bychom si možná to nějak udělat, že jo, tady. No, tam to vem. Co mám dělat, vzít? Mám ten redstone. To tady mám. A kde jsme byli my vykopaný? Tady, já jsem kopala hezky. Tady je černý redstone. Mám iron. Maky. No. Flux. Chceš ho vykopat? Nebo mám, ty ho vykopeš? Ne, to tady z toho vypadlo, z toho redstone. Obtained by throwing redstone in fire or tak lava. Tak asi z toho prostě padají jiné věci. Zajímavý, teď máme to tady opravdu hodně. Takže budeš chodit rovně, jo? Počkej, tak mi to hoď, já to vypeču. Jo. Hoď mi to. Děkuji, teď tady vyhodím kobl. No fakt nepotřebujem. Ale mám strašně moc kablu. Měl bys hlavně nějak vyřešit to, tu mám 22 koulů. Pojď sem! Co pak? Drakonium, jak mám tu čestku, tak tady je to orečko. Jo. Aha. Super, super. O, jak to svítí. Hustý, co? Počkej. Hele, emeraldy. O, super, počkej, tak to drakonium, já ho vykopu, jo? Hele, co to je? Dimensional Shard Ore. O. Jdu to vykopat. Počkej, zkus to radši ty. To musím já. Jde ti ho rychlejš? Jo, a tohle? To můžu já. O, počkej. To vypadá jak diamanty, tohle. Ty už asi nemáš místo, viď? Já nemám místo. Emeraldy mám u sebe, kobl. Já mám strašně moc koblu. Já si se budu muset vrátit zpátky, Maky. Máme hrozně málo místa. A budu potřebovat diorit? Ne. Myslíš, že ne? Určitě ne, Maky. Dobře. No, hele, tak já nevím, jestli se vrátíme, nebo jako jak. Koukám ještě, že storage. Ty kráso, tady bude teda... Já nekoukej na to. Questu. Počkej, můžeme si splnit jeden questík, Maky. Jo? Běž nahoru, tam máš Mystical Agriculture, tak si na to můžeš kliknout a dej random reward. Kde to máš? Já jsem dostal nějakou rukavici. Počkej, kde to máš? Jo, tady, už to vidím. Maky, já dostal nějakou rukavici, jmenuje se to Climbing Gloves. Je, já dostala druhý ten. Hammer. Jako fakt? Ten dobrý. Hele, počkej, pojď sem. Vykopej. Já můžu lézt po čemkoliv chci? Jo. Jo, koukej se, hele. Tady si to vykopu nad sebou. A ahoj. Tak tam zůstaň. To hustý. Ale, no samozřejmě, opracovává se to. Hele, prostě fakt tady jsou dirty, protože já u sebe mám taky dirt. Já si vezmu to kladivo, jo? Jaký kladivo? A mám další diamanty. Ooo, pecka. Já jsem dobrá na ty diamanty. Jsem jak prase na ty. Prase v žitě. Na lanýže. Prase v žitě seš. Ne, jsem prase na lanýže. Já to taky. Ale mě se nevejdou. Tak já si vezmu dík. Mám jich 6 už. Tak se šetřím.
Jo, určitě. Když si udělám, mám udělat s tou meče, možná bude lepší. To jsi byl ty? Jo. No, já jsem... já jsem se lekla, že už to byl nějaký ten... Maki, Nikol no. Or tady je. Kde? Tady, Nikol. Vůbec to zdáně nevím, k čemu je Nikol Or. Já nevím. Tady jeden dirt vyhoř. Už mám. Dobře. Emeraldy! Zase? Jo, jeden mám. Tak já ho vezmu, jo. No jo. Já už stejně nemám místo. Dobře. Ale s těma questama potom teda budeme pokračovat asi teda, i když potom můžeme se vytvořit ten sýv. Možná bychom mohli nějaký potom tohleto vytvořit ještě dneska. Jo. No, že bychom se vytvořili síto. A v no. tom sítu bychom potom jakoby sítovali různé věci a podobně. No, aha. Dál by to pokračovat. Co tady vykopala, hele? Jo, to jsou další věci z redstoneu, co vypadly. Resonating redstone crystal. A já už nemůžu brát ty redstony, ale. Můžu jít dolů? Ukaž. Jo, tady o jeden blok ano, ale pak už nemůžeš. Dobře. Jenom o jeden, teď už ne. Jo. Takže až potom zase půjdeš vejš, tak to zase zakopej. Aby ano, náhodou... to dělám vždycky, neboj. Dobře. Tak, ale pojď si pro to uhlí. Jdu. Beru. Všechno beru. Ty teď toho je. Jak to červený svítí, jak magor. Vem si to. A už ty redstony brát ani nemůžu. Počkej, teď můžeš. A víš, jak to udělám já? Zakopej to. Jo, si takhle tam jako odpadák uděláš. Jo. Ježišmarja. Mám toho hodně. Tak jo. Nemůžu za to. Maki, nechci mít teda domů? Dobře. V podstatě jako docela dost jsme toho jakoby vykopali. Problém, co jediný, co ještě mi tak napadá, že jsme jako nevyřešili, je furt to jídlo. Jo. To teda vůbec jako nevím, jak vyřešíme. My jsme s Maki tím teďko přemýšleli. Je to docela dost velký problém z toho důvodu, že... Jako, já jsem tam zkoušel zasadit tu mrkev a nešlo to. Prostě nic. No, musíme to nějak vymyslet. Beru si radši věci domů. Jo, tak pojď tady dolů. Tady jenom má skoč, tady a čus. Já jsem tam vykopal takovou menší... Tak nebo... já jdu ještě o jeden níž. Aha, mě to nechce portnout. No, počkej, mě se načítám. Jo, už jo, dobrý. Fuj, už jsem zalekla, že jsem tam uvízla navždy. Musíš počkat prostě na mě, no jednoduše. Tak, hele, tady to takhle ještě trošičku rozkopem. No a tohle... Tady tu rydol. Jo. Já jsem to tady musel trošku upravit, protože já jsem se spavnul předtím už taky někde jinde, no. Aha. No tak si hezky poběhneme dolů. Jo, jinak... Dejte nám chvilku. Jinak ještě vím ta věc, co bych mohl říct, že jenom jsem zjistil, že v té dimenze, co my jsme my, tak prej žádný orečka vůbec nejsou. No jasný, proto máš tuhle tu. No, že to je takový co zajímavý poznatek. Jo, to jo. Tak jo, jsme teda doma, dole. A Maki, ukaž jim krásnou tý farmu, co máme. Teda, jakože nic moc, jo, opřímně, ale stačí to. Jako na ten začátek, víte co, prostě aspoň ten něco vůbec jako máme. Jo. Jako nechce... Uvízla jsem. Maki, pomoc! Uvízla jsem! Taky. Takže jako aspoň něco máme na ten začátek, no. A já si myslím, že bychom ještě mohli udělat to síto, make a sieve. Tady, jo, tak ho udělej. Jo, aha, to se teda dělá, jak musím teď, ne, to tady nějak jenom přijít rychle. Počkej, si ve, ano. Heavy oak, ano. Jasně, z oukovýho jo, dřeva a ze styků. Máš aha. Oukový dřevo? Já ho mám, počkej. Nevím. Jo, já mám taky. Tak jo, počkej, já to udělám. Dobře. Abych byl taky někdy to Jo, tady dostaneme widget water. Water. Co? Nic, koukám tady dál, pak. Nějaká voda, že jo, tam je. No, taková divná. Nějaký potom oak crucible, to vůbec... Oh, jo, hele, tadyže wooden crucible potom si můžeme vycraftit. A ten je, se používá k transformování asi kytek do vody. No. Takže z tohohle asi budeme potom získávat vodu. Jo. Takže na to se docela dost těším. Ale nejdřív teda ten sieve. Ještě potřebujeme string mesh. Takže to se dělá teda ze stringu. Máš, kolik máš stringu, Maki? Já mám 32, tak nic. Já 25. Já tady koukám ještě na ty questíky tady, úplně, že jich tady je strašně moc, tady máte, koukejte, kolik je tady těch slepicí. No právě, to je to trošičku až jako děsivý. Andrew, ty krásu, jsou ale hustý.
Oh, sakra, tady je mega hodně vody. Já jsem asi neměl udělat přímo tohleto. Vendo. Jaký vody? Rozklikni si tu krávu na questy. OK. Aha. Čuč na to. Jo. A to je třeba rozteklá ta, rozteklej gold, rozteklej silver a podobně, což je docela zajímavé. A to je hustý. Já jsem to vykraftil maky obsidian. Já jsem to vykraftil blbě. Takže to musím vykraftit znova. Já jsem udělal heavy sieve. A nevadí. Neměl dělat. Takže to tady vyhodím. Šup. A udělám to teda správně. Takže potřebuju... Kolik máš tý esence? Tohle. 5, jestli chceš, hodně. Vem si to, když tak mi to z té zavazí v inventáři. A máš jí... Na. Dobrý. Dobrý. Jdu pryč. Jo, děkuju. Já potřebuji udělat to, ty věci. No, já si jdu udělat další ten. Crafting. Jo, chápem. Jinak, nemáš sticky? Sticky můžu tě udělat. Potřeboval bych dva jenom, stačí mi. Ne. Děkuji. Není zač. A mám teda sieve klasický, děkuji. Aha. Takže máme splněný quest. Tím pádem quest. Potřebuješ ale písek. Jo, určitě. Ale jinak počkej, máme splněný quest, takže můžeš zase dát random reward. A získal jsem teď nějakou věcičku. Počkej, co to je? Jo. Teď já dám nějak... Cobblestone generátor, cože? Já jsem dostala tohle. Co to je? Nějaká... koukni se. Ok. Aha, počkej, Maki. No. To je... To si děláš legaci. Počkej. Co? Když to dáš do craftingu, tak z toho můžeš získat 9 nether starů. To schováme, dej to sem. No, schovej to. Já jsem získal cobblestone generátor. Aha. Takže v podstatě, když já to tady položím, ono by nám to mělo být schopný vytvářet cobblestony. Hustý. Teď komentáře, počkej, musíme na to teda... Když na tom potom klikneš, tak potom... Asi evidentně, nebo já nevím, jak to teda funguje. Ono to v sobě může mít maximálně 32 cobblestonů. Když chvilku možná počkáš, tak možná, jo, ono to vytváří ty cobblestony. Takže prostě když k tomu přijdeš a chceš cobble... Jo, a klikneš na to tím pickaxem. No, když chceš cobble, tak ono ti to prostě hodí právě takovej počet cobblů, kolik momentálně u sebe ono to má. Jasný. To je docela zajímavý. Jo, mám ten písek. Jo, super. Počkej, já tam dám ten sieve, položíme ho kam? Kam chceš zatím, pak to když tak přestavíme. Dobře. Tak a síto... Počkej, jak se tam dává? Hele, je tam to síto a pravým tlačítkem to přesejváš. Jenom teda jako nevím, co se z toho... Jo, už mám věci. Co jsi dostala? Nevím. Iron ore piece. Fakt? Jo. To z toho dostáváš takovýhle věci, jo? Aha, počkej, když dám účko na to. Aha, účko. A zatím jinak nic. Ty jo. Jinak nic jsem nedostala. Jasně, když budeš mít Maki 4 tady iron ore piece, no. Tak když je spojíš právě v craftingu, tak z toho máš jeden iron ore. Je, to je trapný. Jako je to trapný, je takový zdlouhavý, ale... A... Když bychom nemohli dostat ten iron, tak si myslím, že by to byla dobrá věcička, ale jakož můžeme jít do mining dimenze, tak je to celkem zbytečný. Jo, to asi jo. Jinak nic... Nic moc, veď. Cocoa beans. O, a takže to je super, to si tady můžeme teda nechat vyrůst ty jungle stromy. A můžeš si udělat... Jo, budeme mít konečně jídlo. Fakt? No z cocoa beanu. Jo. Uděláme si cookiesky. Jo, no asi těžko, když nemáš víty. Zákra, tak nic. Špatný, nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, můžete zanechat like a samozřejmě, když budete něco vědět a my ne, můžete samozřejmě napsat. Jo, a další díl v pondělí. A ano, a v pondělí vidíte další díl u Wendy. A pak zase u Maky v pátek. Ano. Bude vám to říkat furt, dokud si to nezapamátujete. Ježiši. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus. Čus.